Ahoj, já jsem Ondra Šika a budu vám teďka povídat o VPNkách v roce 2023, nějakým jako rozum, jak si rozumně vyřešit VPNky. Dělám DevOps, takže asi znáte. Tak, první věc, potřebujeme vlastně VPNku vůbec? No, jako v hromadě případů jako nepotřebujeme. Je tady někdo, kdo ve firmě vůbec nepoužívá VPNku? Jo, dost lidí, super. Tak, jedno z těch řešení je, jasně, buď to nepoužíváte, máte všechno public a nebezpečně, to jsem nechtěl o tom mluvit, ale druhý řešení je, že jsou tady věci, které nám tu VPNku, jako, které nám nahradí tu VPNku, přičemž nám zachovají a někdy možná i zvýší tu sekuritu, kterou nám řeší. Tak, první věc je Cloudflare a Cloudflare má krásnou věc, to je Cloudflare Access. Nevím, jestli o něm někdo z vás slyšel, ale super. Je to o tom, že mezi váma, vaším serverem a vašima uživatelema, tak je Cloudflare proxy. Ta Cloudflare proxy, tady mám podle obrázek, jo, takhle. Tak je připojena na nějaký identity provider. Ten identity provider může být Okta, může to být Google account, může to být vaše SSOčko. Je to nějaký OIDCčko. A point je, že vy teda můžete takhle velmi jednoduše autorizovat uživatele. O celý ten proces se stará Cloudflare a tohle vám prostě běží před vaší infrastrukturou. V zásadě není to VPNka, vystavujete prostě webové servisy, i když to umí vystavovat třeba SSHčko. A je tam použitý ten Zero Trust model, čili všechno potřebujete autorizovat nějakým tím tou identitou. Co je na tom další jako super věc je pricing. Pro 50 uživatelů je to zadarmo a pro další uživatele je to potom $3 za uživatele v tom levnějším módu. Takže to je jako velmi pěkná věc. My to používáme, tady máme jako jednoduchý demíčko. Když chcete vlézt na nějakou stránku, tady máme jako nějaký firemní rozcestníček, signpost.cyclabs.com, vlezete tam, vypadne na vás takovýhle okno a máme tam tři možnosti připojení, Cyclabs.com, CKIO, nebo naše interní SSOčko, plus když nic z toho nefunguje, kdyby se nám všechno jako dost rozbilo, tak dole ještě přímo dáte e-mail a pokud máte nějaký do doménu nebo konkrétní e-mail povolený v tom provideru, tak to půjde taky. Takhle to skočí na moje SSOčko, tohleto je Keycloak, obarvený jenom tak, že je tam jiný pozadí, fotka z Islandu a přihlásíte se, jste tam. Jo, takže to je super. O všechny jako útoky, všechno si to řeší Cloudflare, i co se týká DDoSu, i co se týká nějakých jako dalších. Cloudflare je jako velmi dobrý hráč na tomhletom poli, takže vy si nemusíte bát, že jako vystrakujete nějaký jako hodně nebezpečný endpoint. Tak, co když ale nemáme veřejnou adresu, nebo nemáme pevnou adresu, i tohle je schopný řešit Cloudflarem. Cloudflare má něco, čemu říká Cloudflare Tunnel. Vy si to pustíte u vás v infrastruktuře. Tady máme, ukážu, ne? Tak, tady máme nějaký Cloudflare D, což je démon, který se připojí potom do Cloudflareu, naváže si spojení a vy přes něj můžete expouzovat věci i za firewallem bez IP adresy. Ukrajina tohle používala na začátku invaze, kdy prostě odřízla veškerý public access a všechny ty weby publikovaly tak tím způsobem. Tak, tohoto je věc, která je cloudová, jsou nějaké open source alternativy, jedna z nich je HashiCorp Boundary, což je v zásadě alternativní stack tady toho Cloudflare Accessu, můžete si to self-hostovat, potom jednodušší věc OIDC proxy, což je jenom vlastně proxy, kterou si pustíte a jste schopni tam hodit nějaký IDP před jakoukoliv jako webovou službu. Ale samozřejmě to OIDC proxy nebo ten boundary vám neřeší ten network scale a tu security, kterou tam má Cloudflare z krabice. Tak, co když ale opravdu potřebuji VPNku jako VPNku? Potřebuji se připojit k síti, L7 je moc jako málo, potřebuji prostě se připojit na L3. Těch řešení je hromada. Já bych tady zmínil WarGuard. Kdo o WarGuardu někdy slyšel? Hodně rukou, super. Je to moderní VPNka. Je to open source, je to skvělá alternativa jak k OpenVPN, tak k IPsecu. Je to postavené na moderní technologii, na moderní kryptografii. Je to cross-platformní a multiplatformní, pustíte to úplně všude.
někde líp, někde hůř, umí to roaming, takže jste schopni prostě se to spojení držet, i když se přesouváte mezi různýma sítěma. Je to open source pod GPL licencí. Co se týká toho té použitelnosti, tak co, když chci propojit jako point-to-point nějaký servery, nějaký sítě, skvělý. Když chci to dát uživatelům, je to horší. Kdybych to měl dát programátorům, v pohodě. Tohle vypadá takový UI na Macu, takže asi to je prostě, jsem schopný nakonfigurovat ten WarGuard, ale konfigurace toho je prostě nějaký fail, na serveru musíte přidávat do každého klienta. Je to, není to udělan tak, že by to byl produkt jako krabice, kterou nainstalujeme a provozujeme. Tak, no, jenomže ta krabice k tomu existuje. WarGuard je jako super, ale ta použitelnost, zvlášť, když to chcete prostě dát všem lidem ve firmě, netechnickým novým, tak je horší. Slyšeli jste o Teoscale? Super. Kdo z vás to používá? To jsem si myslel. Super. Teoscale je postavené jakoby moderní VPNkový řešení nad WarGuardem. WarGuard je ten protokol pod tím, Teoscale to používá. Teoscale je obrovský přispěvatel do WarGuardu a velmi ho zlepšuje. Je to komerční řešení a je to cloudový řešení, což dost firmám nevoní, ale není to asi takový problém. Teoscale je teda postavená nástavba nad WarGuardem, která řeší zase identity-based autentifikaci, to znamená, máte Octu, máte Google account, whatever, vlastně SSOčko, tak jste schopni se tím autorizovat do toho WarGuardu, zase funguje to na všech platformách a ten jako proces toho onboardingu je výrazně lepší než v tom samotném WarGuardu. Jsou to $6 za uživatele, co je ale super, tak pro 3 uživatele a 100 deviceů je to zadarmo. A takže veškeré jako domácí VPNky a podobné věci se tím dají krásně udělat. Já to používám jak ve firmě, kde teda už máme víc než 3 uživatele. Máme 4, co se týká. Ale platíme jenom za jednoho. Jo? Mají tam jako 3 a pak se platí dál. A pak tam pak doma mám jenom jednoho, to jsem já. A takže to používám, funguje to skvěle. Máme tam ACLka, jsme schopni propojovat organizace, má to APIčko, má to Terraformý provider, takže já jsem schopný si manažovat všechny ty pravidla pomocí Terraformu, což je super. A je to opravdu jako moderně vytvořené řešení. Nějaká stránka z těch blogů mají skvělý blog a otevřenou komunikaci. Všechny ty klienty mají open source, takže funguje to. Na Macu máte prostě krásný okno, když se chcete přihlásit, tady si kliknete na takovou tu malinkou ikonku nahoře, tak přihlásit se v normálně v browseru vám vypadne stránka, tady zase vypadne SSOčko, jiná fotka z Islandu, to je soukromá VPNka, jste přihlášený, tady už vidíme, že přihlášení jsme a jako super jednoduchý přístup. Na Linuxu nainstaluju to, ať už je to na routeru nebo na jakýmkoliv mašině, umí to mesh, takže když prostě potřebuji kdekoliv připojit, tam to nainstaluju. Ono to má relay servery, takže nepotřebujete mít žádnou veřejnou adresu. Ono pokud máte pokud prostě máte hromadu jenom jako privátních sítí, tak ono si to forwarduje ten trafik přes jejich relay sítě a ten trafik na nich není dekryptovaný. To znamená, že oni nevidí do té vaší komunikace. Ale instalace té věci na Linuxu zase na instalu toho démona. Tady zase mi vypadne prostě přihlás se SSOčkem, otevřu si to, přihlásím ten device a device autorizovaný a tam si myslím, že mám ještě jednu fotku, nevadí. Device autorizovaný, můžeme komunikovat. Tak, ale tohle je super, ale co kdybychom i tohle chtěli jako open source? Tak, existuje projekt, který se jmenuje Headscale, což je open source management server k tomu Teoscale. A v zásadě funguje to podobně. Je to opravdu jenom ten server. To znamená, vy používáte oficiální klienty toho Teoscale, což je na jednu stranu pěkný, na druhou stranu někdy ne. Ono toho podporuje v zásadě podobné věci, nebo skoro všechny věci, jako ten standardní Teoscale, umí to SSOčko, umí to ACLka, nemá to UI, UI je součást nějakých jiných projektů a ty UI jsou tragický, když to porovnám s tím oficiálním a neumí to ty relaye, to znamená, musíme provozovat někde nějaký endpoint s veřejnou adresou, což není asi takový problém. Tak, já tady, už mi vypršel čas, ale jenom
No, obrázek? Nevadí. Tak, jedna věc ještě u tady toho headscalu, co je trošku jako naprat, je u Linuxu tady prostě dáte jenom TOSkale app, dáte mu login server v pohodě, na Macu nebo na iPhoneu už to musíte nastavovat trošku hůř, to znamená, že když máme ten krásný proces tady toho obrázku, tak já musím někde v nějakých Apple registrech jako specifikovat tu URL, takže to není úplně příjemný. Pokud potřebuji rozjet nějak jako punkově, asi dobrý, ale do firmy bych to spíš zaplatil. Takže to je to, co jsem k tomu chtěl říct. Takže díky za pozornost a jestli jsou nějaké dotazy, dejte se, slidy kontakt jsou tady, takže...